dvojitý agent, jehož jméno poznal celý svět. Tamhle na zemi byl sehnutý nemocný muž a žena ležící na zemi. Oba vypadali dost špatně. Pomyslíte si, pane Bože. Kdo měl největší zájem na jeho smrti? Budeme usuzovat, že se tato akce rovná nezákonnému použití síly ruským státem. Je to naprostý blábol, je to blbost. Temný svět špionáže, politiky a zločinu. Znal jména přinejmenším některých důstojníků pracujících pro sovětskou vojenskou rozvědku. Ruští špionážní atentátníci, útok v Salisbury. Úterý ve 20 hodin na CS History.